Děkuji za slovo. Vážená paní předsedkyně, vážené kolegyně, vážení kolegové, vládo, v tomto volebním období je to už podruhé, kdy se vláda premiéra Petra Nečase uchází o důvěru Poslanecké sněmovny a řekněme si se znalostí věci, že i když pravděpodobně dnes tu důvěru velmi těsně získá, už to nebude vláda s podporou občanů České republiky, ale vláda s podporou 102, 103, 104. Nevím, jak dopadlo ranní přepočítávání oveček ve Státních aktech poslankyň a poslanců Poslanecké sněmovny, kteří byli nejrůznějšími způsoby získání pro to, aby dnes pro vládu hlasovali. Ten rozdíl je velmi podstatný, protože v roce 2010 tehdy poprvé premiér Nečas opřel mandát vlády o tehdy, aby se nám to nelíbilo, respektovali jsme výsledky voleb, o tehdy většinový názor ve společnosti, kde strany tvořící vládní koalici, byť nezvítězili ve volbách, tak měli většinu na půdě Poslanecké sněmovny a realizovali svůj volební program. Nyní ale vláda podporu společnosti ztratila. Jak všichni víte, 90% občanů České republiky si přeje konec vlády. Většina občanů České republiky si přeje nové volby. Když dají lidé veřejně najevo svůj občanský názor, dozví se tady, a to mě velmi mrzelo dnes na pana předsedu vlády, opravdu velmi mrzelo, dozví se tady dnes, že jsou mdlého rozumu. Já jsem přesvědčen, dámy a pánové, že taková slova sem na půdu sněmovny prostě nepatří. Můžeme mít jiný názor, ale respektujme to, že jsme demokratický stát a že v demokratickém státě každý má svobodné právo takový názor vyjádřit. A vyjádřilo i 100 000 lidí, kteří přišli na Václavské náměstí, vyjadřují stovky tisíce lidí, kteří se schází v jiných městech České republiky, kteří dávají najevo svoje názory formou nejrůznějších petic, internetových a facebookových diskusí a podobně. To je demokracie. A tady platí, co říkal pan premiér, prostě možná se mu to nelíbí, ale musí vzít najevo, nebo musí vzít na vědomí, že prostě občané v České republice mají dost způsobu vládnutí, který předváděla vláda Petra Nečase. A dávají to hlasitě najevo, dávají to najevo nejvíc od roku 1989. Vy nám tady vyčítáte, kolegyně a kolegové, z pravice, že nové volby by přivedly k vládě levici a dokonce říkáte, že vlastně je to nějaká věc, která by povzbudila komunistickou stranu. No nikdo jiný než vaše vláda, pane premiére, prostřednictvím paní předsedající, neudělal za posledních 20 let pro růst preferencí KSČM víc než vy. Byla to koalice ODS, TOP 09 a Věcí veřejných, která v posledních dvou letech svojí praktickou politickou činností bohužel přispěla k tomu, že rostou preference komunistické strany Čech a Moravy. To je tvrdá realita, kterou je potřeba si přiznat. Možná je vám nepříjemná, ale prosím, skončete s těmi povídačkami o tom, jak tady vlastně musíte bránit zemi před nástupem levice. Vy sami posilujete preference levice tím, jakou politiku provádíte a jaké jsou dopady této politiky na lidi. Vaši ministři potkávají vaše voliče a poslouchají věty, které možná neradi slyšíte. Já tady budu citovat, co se dozvěděl při návštěvě Litoměřického úřadu práce váš ministr práce a sociálních věcí za TOP 09, pan Drábek. Pan ředitel Litoměřického úřadu práce mu řekl toto. Svou politikou jste způsobili to, že občané ztratili důvěru ve stát a jeho instituce. Že se v důsledku toho aktivizují různé extremistické až fašizoidní skupiny a roste kriminalita a hlavně, že komunistům rapidně stoupají preference. To je velmi hanebný výsledek vašeho dvouletého vládnutí. To nepadá jen na vaši hlavu, ale i na hlavu premiéra Nečase, prosím vás, vyřiďte mu to. Konec citace. Já nevím, pane premiére, jestli vám to pan ministr Drábek vyřídil, ale toto byl vzkaz vašeho voliče. A myslím si, že to už není vzkaz ojedinělý. My ale, vážené kolegyně a vážení kolegové, bohužel nežijeme v zemi, kde jsou názory občanů důležitější než přilnavost k vládním křeslům. A proto dnes Česká republika může získat vládu, kterou nikdo nechce, ale která přesto bude dál vládnout. Jako vláda nechtěných a jako vláda odmítaných. V projevu premiéra jsme tak slyšeli prakticky ta stejná slova, ty stejné sliby, namísto toho, že místo ohnivého boje s korupcí a nekompromisného napravování politické kultury a smršti reform se už dnes důvody pro další existenci vlády smrskly spíše na rozpočtové škrty, zvyšování daní a údajně několik reformních zákonů. A samozřejmě potom platí ještě již mnou vyřčené, pak je tu ono strašidlo převzetí vlády v České republiky levicí.
Ale musím se zeptat, opravdu chcete na oltář této vlády položit důvěru lidí v politický systém jako takový? Protože dnes, dámy a pánové, tím skutečným předmětem hlasování bude opravdu zachování zbytků důvěru lidí v politiku, v systém, už ne v jednotlivá jména, ne v jednotlivé politické strany. O důvěru dnes totiž žádá vláda, která největší měrou v polistopadové éře nalomila důvěru lidí v politiku jako takovou a která, jak už jsem řekl, přivedla na náměstí už 100 000 lidí, kteří žádají její odstoupení a žádají také nové volby. Vláda namísto alespoň částečné sebereflexe má pro tyto lidi bohužel spíše slova posměchu a občas slyším dokonce i něco, co už se nebojím nazvat urážkami. Toto, prosím, dámy a pánové, říká vláda, která tvrdí, že chce zvedat politickou kulturu v naší zemi. Máme tady vládu, která opět žádá o důvěru a na rozdíl od hlasování před 2 lety vláda neví, jestli tu bude poslanecká většina nebo ne. Dlužno dodat, že kdyby platilo slovo předsedy vlády České republiky, už bychom tu dnes takto nebyli, protože by sněmovna byla před několika dny rozpuštěna a země by se připravovala na nové volby. Pan premiér a vláda si však bohužel zřejmě s takovými věcmi, s takovými sliby a závěry, deklaracemi hlavu příliš nelámou a jasný veřejnosti daný závazek, že pro ní cosi, co lze donekonečna měnit a upravovat. Nejenom, že zde nesedí nový poslanecký klub Karolíny Pík, jak požadoval ještě před pár dny premiér a také celé vedení ODS, ale nemáme tady ani takzvaně smluvně a podpisy garantovanou podporu vládě, jak tentýž premiér a tentýž vedení Občanské demokratické strany požadovali opět ještě před několika dny. Budu citovat. Nepřistoupím na žádný způsob postupné agonie této vlády, zmítající se v závislosti na tom, jak se vyspí jeden nebo dva poslanci či poslankyně, žádné těsné většiny 101, 102, nic takového nemá smysl. Tvrdil ještě nedávno předseda vlády, aby od něco později dodal. Nepřistoupíme na model, kdyby to byly dva poslanecké kluby a pak nějaký volný soubor radikálů, volně pobíhajících poslanců, když se to dopočítávalo do nějakého počtu. To nepovažujeme za součást takzvané bezpečné většiny. Nuže, nyní víme, že ta nadcházející agónie nebude pro pana premiéra zas takový problém a že úplně stejně už nevadí onen soubor volně pobíhajících radikálů nebo elektronů, protože už nestačí, respektive už není potřeba ani podpis, stačí slovo dané v tento den. Ostatně tak je tomu i u jiných vládních slibů. Například před volbami v roce 2010 si našli voliči v programu ODS toto ujištění. ODS je přesvědčena o správnosti nízkých daní. Lidem tak zůstane více peněz pro využití podle vlastního uvážení, pro investice, o jejich správnosti jsou přesvědčeni. Realita je taková, že se nejenom zvyšují daně, velmi se škrtá, zvyšují se poplatky ve zdravotnictví a svoje už o tom vědí především naši seniori, zdravotně handicapovaní nebo rodiny s dětmi. V souvislosti se zvyšováním daní stojí za zmínku také fakt, že se pravicovým vládám od roku 2006 podařilo na daních nevybrat už téměř 500 miliard korun a svoji neschopnost hospodařit přenášejí na občany České republiky právě zvyšováním daní. Stejně tak se strany vládní koalice vyslovovaly směrem k seniorům. Předvolební obrázek byl pro starší část populace vymalován do růžova s tím, že ty reformy se jich budou týkat velmi, velmi okrajově a fakticky jediným jejich příspěvkem bude si poslechnout a následně realizovat klip Přemluv dědu, přemluv bábu a nevolit v roce 2010 levici. ODS slibovala, protože si nepřejeme rozevírání nůžek příjmů mezi seniory a ekonomicky aktivními, podporujeme valorizaci důchodů danou zákonem. A TOP 09 k tomu přizvukovala s tím, že po roce 2011 budou důchody valorizovány podle stávajícího zákona. A jaká je realita, dámy a pánové? Senioři jsou dnes podle mého pevného přesvědčení nejhůře postiženou skupinou obyvatel, na kterou dopadají zcela v nepřiměřené míře všechna úsporná opatření vlády a navíc je jim snižována také valorizace jejich penzí. Nemohu v této souvislosti nespomenout velmi emotivní vystoupení předsedy vlády Petra Nečase na tiskové konferenci ODS v roce 2010, kde varoval před realizováním volebního programu ČSSD a údajného okamžitého bankrotu České republiky.
Vzpomínáte si spolu se mnou na ten obrázek? Pan Nečas na tiskové konferenci se síťovkou v ruce. A co k tomu říkal pan premiér? Místo bochníku chleba půl bochníku. Místo litru a půl vody pouze litr vody. Méně všech základních potravin. Bude to mít reálné dopady a tomu musíme zabránit. Burcoval tehdy přesvědčivě veřejnost předseda Občanské demokratické strany. Dnes všichni víme, jak to dopadlo. Dnes všichni víme, že to byl tento předseda vlády, který zavedl zvýšení DPH na potraviny, a všichni víme, jak se dnes především sociálně slabším skupinám obyvatel nakupuje. Kde je dnes ona pověstná síťovka Petra Nečase, dámy a pánové? Pane premiére, možná příště, až se zase sejdou desítky, možná stovky tisíc lidí, vemte si tu síťovku a běžte se mezi ně projít. Běžte jim vysvětlit, jaké jsou faktické dopady vaší sociální a daňové politiky na každodenní život občanů České republiky. Jsem velmi zvědav, jak pochodíte. Nicméně dnešní hlasování, ať se vrátím zpátky k tématu věci, dámy a pánové, přináší na rozdíl od toho předcházejícího také novou možnost detailněji se seznámit s tou novou křehkou vládní většinou. Zatímco v roce 2010 o důvěru žádala téměř nová, od Topolánkova dědictví očištěná a s korupcí bojující ODS, daně nezvyšující a skandály nezatížená TOP 09 a jako třešnička na dortu s dinosaury bojující, platy si snižující a korupci nemilosrdně potírající Věci veřejné, dnes už je pověst téhle party notně potrhaná, zašpiněná, nebojím se říct, docela nevábná. Po kauzách, které se týkaly členů vlády za Občanskou demokratickou stranu, já připomenu rezorty, Ministerstvo životního prostředí, Promopro v době evropského předsednictví, Mazánek s Kolibříkem a mnohé další, je to s bojem proti korupci u ODS už celkem vyřešené, a myslím si, že pověst strany už je tam, kde byla před nástupem jejího nového předsedy v roce 2010. Raketový růst daní, zejména DPH a dalších, si myslím, že zase usměrňuje sestavu TOP 09. Přidejme problémy například na Ministerstvu práce a sociálních věcí, nový systém výplavy dávek, skandály s výběrovými řízeními na informační technologie. No a poslední do party, Věci veřejné, jsou již alespoň podle výroků vás samotných natolik slizké a odporné, že nebylo možné je do nové vlády pozvat. A tak nám vzniká skupina volných radikálů, méně slizkých a méně odporných, v čele s vicepremiérkou Karolinou Pík. Co na tom, že všichni tito takzvaně odvážní a odpovědní byli ještě nedávno zcela oddáni tomu nejvíce slizkému a nejvíce odpornému z Věcí veřejných? Vždyť jde přece o ty naše reformy. Vážené kolegyně, vážení kolegové, cesta, jakou tady dnes vzniká vládní většina, je tím nejhorším, co sněmovna za dobu své existence občanům České republiky nabídla. A já se taky vrátím k projevu pana kolegy Stanjury. On tady byl drobný rozdíl, pane kolego. Máte pravdu, tehdy jste ve sněmovně nebyl, tak to nemůžete vědět. Oni tady skutečně existovali mezi lety 2002 a 2006 tři vlády České republiky, ale vždy složené ze tří politických subjektů, ze tří politických klubů. Vždy, když ta vláda končila, podala řádně demisi, prezident pověřil někoho sestavením nové vlády a ten se šel zcela v souladu s ústavou ucházet o získání většiny v Poslanecké sněmovně. Tak to jenom ještě na margo informací, které tady podával pan kolega Stanjura. A co vidíme dnes? Přetahování a přemlouvání poslanců v přímém přenosu. Už poměrně nedůstojná hra o vládní posty, vzájemné obviňování a kličkování ve vlastních slovech, ve vlastních slibech. Den ode dne měnící se stanoviska vedení jednotlivých koaličních stran. Já myslím, že toto už je dno, pomyslné dno politické kultury v České republiky, které právě tato vláda chtěla původně pozvedávat. A je to i novinka, která přišla během těch dvou let. Kromě porušování volebních slibů, tu teď máme v politice najednou mnohem více vydírání, odposlechů, sledování politiků, podvodů a dokonce uplácení. Připomínám, že poslední dvě mnou jmenovaná slova už jsou také skutky, které jsou zatím nepravomocným soudním rozsudkem rozsouzeny a odsouzeny jako trestné činy. Poslední příspěvek přidal, musím říct, že nyní v té správné partě odvážný a odpovědný poslanec Chaloupka,
který úplně nedocenil zdanění poslaneckých náhrad, špatně si spočítal, o kolik peněz přijde, a tak mu nezbylo, než se pak podělit o část těch peněz se svým vlastním asistentem. Policie to, dámy a pánové, ovšem kvalifikovala jako úplatek a nyní chce po poslanecké sněmovně jeho vydání k trestnímu stíhání. Uznávám, pro novou většinu to bude obtížné. Jeho hlas přece taky představuje tu bezpečnou většinu, o kterou teď panu premiérovi a vládě tolik jde. Stojí proto za to si ještě závěrem říct, proč je vznik vlády tak důležitý a proč kvůli tomu pohřbíte i zbytky politické kultury v naší zemi. V první řadě hovoří představitelé vlády o nutnosti dokončit a uvést platnost důchodovou reformu. Nicméně jediným prokazatelným důvodem pro její zavedení je schodek na důchodovém účtu, který ovšem způsobili po roce 2006 předcházející pravicové vlády. Problémy s demografickým vývojem, které jsou jako hlavní argument vydávány, totiž poměrně spolehlivě vyvrací univerzitní posudky a průzkumy. Naše země má rozpočtové problémy, ale vláda rozpočtové odpovědnosti klidně vystaví veřejné finance riziku ztráty více než 20 miliard korun ročně, hlavně aby byly naplněny sliby natěšeným důchodovým fondům a možná také velkým bankám. Dalším důvodem existence má být napravení křivdy a navrácení majetku církvím. Panují oprávněné pochybnosti, že se jedná o jediný a hlavní důvod, proč jsou vlastně vládní strany ještě ochotny ztratit poslední zbytky důvěryhodnosti. Proces církevních restitucí, který postrádá bohužel oporu minulosti a dosavadních restitučních postupech, bude prokazatelně stát Českou republiku o desítky miliard korun navíc, než jak by ty nároky byly propočteny v souladu se vší další restituční legislativou platnou v České republice po roce 1989. Zároveň má být naše země zavázána tyto miliardy a desítky miliard vyplácet v době, kdy jsou sociálně citlivým skupinám obyvatel, důchodcům, zdravotně postiženým, rodinám s dětmi škrtány ve velkém jakékoliv podpory, dávky a podobně. Myslím si, že to není ani správné, ani spravedlivé. Tato vláda byla podle přesvědčení opozice i řady občanů špatná a i ta nová, bohužel, dámy a pánové, nebude o nic lepší. Už okolnosti jejího vzniku dávají jasně najevo, jak nestabilní a nespolehlivá vládní většina to bude. V jedné věci musím dát ale překvapivě slovům pana předsedy vlády Nečase za pravdu. Před chvílí jsem ho citoval. Pan premiér řekl, že Českou republiku čeká i v případě vyjádření důvěry vládě jedině a pouze agónie a každodenní boj o přežití. A tak nehlasujme pro důvěru téhle vládě. Naopak, dejme občanům České republiky šanci zvolit si vládu novou. Vládní strany rády hovoří o tom, jak se nových voleb nebojí. A tak mě nezbývá, než vyzvat kolegyně a kolegy ve vládních lavicích. Využijte této příležitosti, pojďte do voleb a obhajte vaši politiku u lidí. Když si tolik věříte, když si tolik myslíte, že vaše kroky jsou správné, vaše reformy promyšlené, smysluplné a sociálně spravedlivé, tak určitě nebude problém, abyste je v nových volbách obhájili a slavně zvítězili. Já i další kolegové a kolegyně ze sociální demokracie jsme připraveni takové řešení spočívající v nových volbách samozřejmě i hned podpořit. Nicméně, nohy na zem, dámy a pánové. Zkušenost s touto vládou jasně říká, že volby a zpovídání se občanům je přece to poslední, co by současné strany vládní koalice chtěly. Prokazují to také sami tím, když jejich šéfové poraženecky straší veřejnost vládou sociální demokracie s údajnou podporou komunistů. A já znovu připomenu, ten, kdo za posledních 20 let nejvýše zvýšil preference Komunistické strany Čech a Moravy, dámy a pánové, jste byli vy. Byla to vaše vláda, vaše vládní koalice a vaše politika, kterou tady v posledních dvou letech na občanech České republiky předvádíte. Kolegové, zbabilý a poraženecký politik, který se strachem klepe o svoji funkci, je tím nejhorším, co můžete občanům nabídnout, a já myslím, že i vy sami to všichni dobře víte. Je to důvod, proč já ani další kolegové z opozice nebudeme hlasovat pro důvěru této vlády, protože její udržení podle mě není pro Českou republiku správnou cestou. A já vás vyzývám, abyste sdíleli stejný postoj
a abyste umožnili nové volby v co nejdřívějším termínu. Děkuji za pozornost. Nyní.